Sparta v prvním přáteláku přivítala na Strahově Jihlavu. Šlo o jedinou příležitost vidět Letenské před jejich odjezdem na soustředění do Rakouska a to si nenechalo ujít poměrně hodně fanoušků Pražanů. Úvodní nápor Sparty okořenil hlavičkou nad bránu Tomáš Čvančara. Ve 23. minutě protáhl jihlavského brankáře Soukupa Matěj Rineš. O chvilku později znovu hlavičkoval Čvančara. V zápětí se po Rinešově ostrém centru natahoval Soukup a dorážku zhatil Spartanům útočný faul. A zajímavé situace z první půle uzavřel skákavou jedovkou Lukáš Váňa. Do druhého poločasu Sparta vyslala úplně jinou jedenáctku, včetně nových posil Ševčíka a brankáře Surovčíka. Vedoucí gol měl na noze Matěj Polidár, ale s perfektním zákrokem se vytasil Soukup a ten za pár vteřin vychytal i schánělce. Bezbrankový stav posléze nezlomil hlavou ani Kaštánek. Domácím to do sítě nepadlo ani poté, co vyšachovali soupeřovou obranu. Schánělec lízl levou tyč. Tu napálil taky Hodouš a po něm přestřelil Pešek. O to větším šokem bylo, když po Surovčíkově minelé v rozehrávce udeřil Arayu Wilson. 1-0 pro Vysočinu. Hosté se ale neradovali dlouho. Po povedené narážečce s Peškem a ještě lepší střelec tyči ihned srovnal Paté Sise. Nicméně outsider se ještě jednou do favorita zakousl. Lukáš Fila unikl po pravém křídle, obhodil si vidru a přes padajícího Polidara zasadil Spartě druhý úder. Tohle už Sparta nesrovnala a senzačně padla s druholigovým protivníkem.